prostě dělá na posled. Dobrý, já držím. Stojí na tom středu, pokud možno. Paní tam něco syčí. Nebo hučí. Je, vy tady jste, ne, dobrý, nelekejte se, v pohodě. Dobrý, paní, zavoláme záchranku, jo? Nejsem schopná. Tak, dobrý, počkejte, moment. Já, co se nohami vůbec nestíhám, jak to říct, jenom co tam. Dobrý, co? Pomalinku, máte tam zkroucenou nohu, pomalinku, ať si ji nezlomíte. Dobrý, dobrý, pomalinku. V klidu, jo? V klidu. Pomalinku. Dobrý, dobrý. Já jsem tady dlouho. Několik dní. Několik dní jste na té zemi? Nic jsem nejedla, nic jsem nejedla. Tak, to jsem se doprozila v té vodnáně. Tam jsem se pustila vodu a že mi ta voda hryděla do všechno. Ruce si namáčila. Kelímek jsem si ještě podala. A pila jsem z vany vodu. No to jste šikovná. My zavoláme záchranku, aby se na vás podívali. Jo, jo, kdybyste byli tak hodně. Jo. Jo, tam čaj. Jo, já vám uvařím. Jo, já vařili čaj. Jo, já vám uvařím čaj, to víte, že jo. Jaký napsala? Jo. Ne, nebrý, já vám... Ještě tak si to jenom vyfoukejte, já vás klidně... Už jedou, paní. Už to bude v pořádku. To jste šekulka. To je dobrý.